Povaržoky se mě líbil strašně moc, já jsem šťastný, že jsem mohl jezdit s výbornýma jockeyema tady a užil jsem toho hodně a nevyhrál jsem, ale byl jsem z toho šťastný, že jsem mohl zúčastnit s nimi. Určitě těším se strašně moc, ale doufám, že budu nominovaný a určitě bych letos chtěl ukázat ještě víc. A díky Evropskému poháru jsem seznámil s klukama, který teďka, jak jezdím v zahraničí, tak se pozdravují mě a z toho jsem jako šťastný. Divákům bych chtěl říct, že určitě bych, aby nenechali ujít, je to strašně moc dobrý zážitek. Tady v Česku vidět takovýhle jockey, každý den se nevídá a z toho bych všem poradil, aby se přijeli sem fandit svým oblíbeným jockeyům a myslím, že českému turfu je to super krok dopředu.